Celkem 12 týmů se přihlásilo na 21. ročník Amos Cupu. Ten proběhl v sobotu 31. ledna ve sportovní hale základní školy Emila Zátopka. Týmy byly rozděleny do tří skupin. Do čtvrtfinále postoupili vítězové a druzí z každé skupiny a doplnili je dva nejlepší týmy ze třetích míst. V základních skupinách podle očekávání se prosadili favorité. Další tři čtvrtfinálové mače byly velice vyrovnaným bojem o postup. V prvním semifinále prokázalo své nesporné kvality FU, když v bojovém utkání porazilo 2-1 výbornou Lokomotivu Gangsters. I druhé semifinále bylo velkým bojem. Skvěle hrající GT Trojanovice chtěla vylepšit své amosácké maximum a UEFA vítěz z let 2011 a 13 musela vynaložit mnoho úsilí, aby ji nakonec těsně 2-1 porazila. O třetí místo v Amos Cupu vždy rozhodují divácky vděčné penalty. V nich proti zklamané Lokomotivě Gangsters byla úspěšnější GT Trojanovice a dovršila svůj největší úspěch na Amos Cupu. Ve finále na sebe narazily týmy, které mají z podobných zápasů zkušenosti FU Kopřivnice a UEFA. Loňský finalista FU letos přeměnil úsilí v pohár pro vítěze, když dokázal do branky UEFA nasázet 3 góly. Nejlepšími střelci byli vyhlášeni Radim Košilík z GT Trojanovice, Martin Kapsa z Getafe a Jiří Beneš z Lokomotivy Gangsters.